Vážení přítomní sestry a bratři, přátelé, v následující části programu svatováclavských hodů vystoupí členové Sokola z Tišnova a také přivítáme světovou štafetu, která symbolicky zahajuje přípravu Sokolu na 16. všesokolský sled v roce 2018. Dovolte mi, abych vás při této příležitosti srdečně pozdravil jménem více než 2000 členů Sokolské župy Pešťanské i jménem svým. Včera, 22. září, se světová štafeta vydala z Bratislavy a postupně se k ní připojují štafety z Trenčína, Slovenské Skalice a všech 42 sokolských žup České republiky, včetně naší Sokolské župy Pešťanské. Česká obec Sokolská tím vstupuje do fáze příprav 16. všesokolského sletu, který se bude konat ve dnech 1. až 7. července roku 2018 v Praze jako jedna z hlavních součástí oslav z tého výročí vzniku Československé republiky. Masovým nasazením zahraničních legií se o její vznik Sokolové podstatnou měrou zasloužili. Zde v Tišnově se v době světových příprav uskuteční 25. února příštího roku tělocvičná akademie a 27. května potom župní sokolský sled. Na obě sokolská vystoupení vás velice upřímně zveme. Teď vítáme tady u nás štafetu, vítáme tady hlavního organizátora Zdeňka Laušmana z České obce sokolské, který vám řekne taky pár slov. Nazdar ve spolek, všechny vás zdravím za Českou obec sokolskou z Prahy, ale zároveň také z Bratislavy, kde tato větev sletové štafety letošní začala už ve čtvrtek 21. Za ten čtvrtek a za kousek pátka dojela na kolech 122 km do Hodonína a za včerejšek a za dnešek projela už bohužel autem z Hodonína, Uherský Brod, Valašské Meziříčí, Kroměříž, Přerov, Olomouc, Prostějov, Vyškov, Brno. Vaničkova župa Brno, Máchalova župa a teď jsme tady u vás. Dneska nás ještě čeká Jihlava a končit budeme dnes v Havlíčkově Brodě. Za zítřek přes Hradec Králové a Kolín musíme dorazit do Prahy. Zároveň s touhle větví nejdelší ze Slovenska, dlouhou asi 800 km, běží ale v republice další souběžné štafety a větve, které se týkají právě v Praze, zítra večer do 6 hodin všichni musí dorazit. Je to dohromady přes 5000 km na těch hlavních trasách a na 130 župních přípojkách a mnoho lidí se bude pohybovat a bude ohlašovat všude radost, že se těšíme na příští rok nasled. A letos ještě navíc si připomínáme, že se blíží sté výročí naší milé republiky, tak to je ještě navíc takový bonus. Takže děkuju a zdravím vás, děkuju, že jste přišli v takovém nevlídném počasí a ať se váš další program dobře daří. Nazdar. Já teď požádám předsedu starostu sokolské župy Pešťanské Jaroslava Komprsa, aby přivěsil naši stuhu na tu celostátní štafetu. A i když je takové nevlídné počasí, některý program jsme museli jo, tak ještě počkáme na jednu štafetu z další župy, ale nicméně
bychom už mohli taky něco zacvičit, když jsme sokolové. Takže máme tady, já bych teda předal slovo naší moderátorce Martině, aby představila podíl karate vůbec další program. Dobrý den všichni, dovolte mi přivítat vás ještě jednou. Nyní nás měl původně čekat velmi bohatý program, bohužel máme špatné počasí, takže budou asi jen dvě vystoupení, tak vypadá. Jako první v pořadí máme oddíl Karate Tišnov. Členové oddílu karate vozí medaile nejen z krajských, ale i celorepublikových soutěží. Například Petr Vysa se v březnu zúčastnil mistrovství České republiky SKIF, kde vybojoval stříbrnou medaili. Následující ukázce uvidíte nácvik základních úderů, kopů, včetně cvičení ve dvojcích. Thank you.